Ve studiu vítám Petra Pavliňáka, výtvarného znalce a také galeristu. Hezký den. Hezký den. No a máme tady samozřejmě obraz, o kterém dnes bude řeč. Takže co jsi vybral za téma? Tak pro dnešní téma jsem si vybral období první republiky v Ostravě a na Ostravsku. A vlastně takovým důležitým rokem pro vývoj výtvarné umění na Ostravsku je rok 1926, kdy jednak byl založen a otevřen Dům umění v Ostravě a v tomto roce vznikla skupina nebo sdružení výtvarných umělců moravskoslezských, ve které byli autoři nám mnozí dobře známi, jako Helena Salichová, Antonín Hála, Schwarz a další, ale působila zde čtveřice autorů. Mezi nimiž byl Bohumír Dvorský, který studoval na akademii u Otakara Nejedlého. Byl zde Augustin Hanzel, sochař, který je mimo jiné autorem památníku Maričky Magdonové na Starých Hamrech a dalších sousoší. Pak zde byl Jan Sládek, významný český scénograf, který působil v Národním divadle v Praze, v divadle na Vinohradech, ale samozřejmě v Moravskoslezském divadle v Ostravě. A dostáváme se k tomu čtvrtému, a to je Vladimír Kristýn. Vladimír Kristýn je v Ostravě a na Ostravsku pojem a jeho jeden z nejslavnějších obrazů je ve sbírkách Domu umění v Ostravě a je to Žlutá pumpa. A toto je obraz, ano, který zobrazuje, ten je dokonce o jeden rok starší než Žlutá pumpa, která je v majetku Domu umění. A zobrazuje kostel v Ostravě Přívoze a je z roku 1929. Kostel v Přívoze, takže teď by vlastně Ostraváci měli zbystřit, protože on tam vlastně stále stojí, i když trošičku vypadá jinak. A my víme, že to je vlastně náměstí Svatopluka Čecha v současnosti. To je náměstí Svatopluka Čecha a je to oblast nebo část města, urbanistický celek, který projektoval vídeňský architekt Sitte a je to významná městská památka a ta je zobrazena v té centrální části kostela právě na tomto obraze. Měl ten obraz nějaký svůj osud, že třeba putoval přes několik majitelů a podobně, než se dostal do tvých rukou? No, ten obraz samozřejmě pochází ze soukromé sbírky. V nedávné době se dostal na výstavu, která v současné době probíhá ve výtvarném centru Chagall pod názvem Česká krajina, ale dlouhá léta byl v majetku významné rodiny, která měla přímý kontakt s Vladimírem Kristýnem a ten do této rodiny obraz věnoval. Takže máme tady další klenot výtvarného umění, ale já se zeptám na poslední otázku. Co se bude dít ve výtvarném centru Chagall v době Vánoc? Tak v době Vánoc bude stále probíhat ona zmiňovaná tady výstava Česká krajina, která představuje to nejlepší z českého krajinářství od autorů poloviny 19. století přes Julia Mařáka a jeho žáky, jako je Josef Ullmann a celá řada dalších 30 jeho žáků, až po zmiňovaného Otakara Nejedlého a jeho žáky, jako je Bohumír Dvorský a další. Takže to budou krásné výtvarné Vánoce v krajině, některá možná bude i zasněžená. Ano, jsou tam i krajiny zasněžené právě od oněch Mařákových žáků. Moc děkuji za rozhovor a přeji pěkné Vánoce. Já taky přeji.